mraveneček, že jo, mravenečkovi. Mraveneček. Polámal se. Mraveneček. To oba. O půlnoci. Dávají. Mravenčího. Joka. Doktor klepe. Na díku. Potom Pěstí. Ten na kokotoku. budeš Jako i dali hade. prášku pod hrady. Mraveneček Ton. Pakaj. celý den. Vůj. Jako Oni. celou noc. Ty pakajají. 4 stáli. U. Putiky. 5. Se. Nepakaj. Pofoukám Kou. do rána ti. Bude hej. Pofoukal ho. Ku. Pohladil ho. Se. Hop Hop. a zdraví. Na menke. Ráno Buky. skáče z postele. Já, šikulka. Jo. A jaka kukuk. Kuk. A pošli pusinku. Tam pošli pusinku. Tatínkovi. Tady maminka, vidíš? Ahoj, Klary. Ahoj. Je tam, mamka? A pojď se mávat tátovi. Pojď. A pojď. Děkuju. To je maminka. A pojď dát pusinku mamince. To je maminka. A pojď mi dát pusinku. Pojď. Pojď. Je tam maminka. Pojď pusinku. Pusinku. Je. Tak, a zamávej. Mám.